Petice na podporu bývalého primáře záchranky Miroslava Havlíka koluje Jihlavou. Havlík totiž na záchrance neobhájil svůj primariát. Iniciátoři petice tvrdí, že celé rozhodnutí komise nebylo průhledné a nově zvolený Tomáš Vaňatka nemá na tento post dostatek zkušeností. S tím ale ostře nesouhlasí ředitelka zdravotnické záchranné služby kraje Vysočina Vladislava Filová. Můj názor určitě sdělovat nemíním, kolem petice nebo k petici se vyjadřovat nechci, protože jsem ji ani neviděla, nečetla a od nás jako od záchranné služby iniciována nebyla. Co se týká průběhu výběrového řízení, tak to proběhlo zcela standardně a výsledky jsou zřejmé. Já si myslím, že to bylo naprosto standardní výběrové řízení, založené tak jako všechny jiné. Je to personální kompetence paní ředitelky, byla zde komise, hlasování, naši zástupci za kraj jmenování se zúčastnili jednání komise a je to naprosto záležitost, která je v personálních otázkách v rukou paní ředitelky, je to její kompetence a ona nemusí do doporučení výběrové komise přihlédla, je to její rozhodnutí.